Ty vole, čum vydá. Fuj, děti. Ty vole, emo. To je horší než to rajče. Depresivní trojka. Já myslela, že existují pouze dvě pohlaví. Je nechcete třeba držet hubu? Jsme tu zase. Je krásný sluneční den, že jo? Dneska jsme byli v salatéři na oběd a dali jsme si salát. Hej, já mám nápad. Čauky, ježiš, co to máš za telefon, ani nemáš na nové? Ježiš, vy jste takový fiflen a ani nemáte prostě na nový telefon. Co to děláš, Radku? Co to dovoluješ? Masti. Víte co, dělejte si co chcete. Vypadni. Vypadni. Co ty seš za hnusnou máničku? S tou tvojí hřívou by se dalo zametat. Tak co, děti, jak bylo? Naschle. Počkejte. Můžete i zítra, prosím? Jo. Hele, pojďme jim to vrátit. Tak jo.